jsme se neviděli. Vím, je to nějaká doba, co jsem natočil poslední video. Nemám cíl, takže pojedeme na slepo, ale vzhledem k tomu, že ze západu se žene nějaká bouřka, tak pojedeme na východ. A vlastně, proč teď nejezdím na plochý dráze, proč ne na motokrose, proč se dlouho nic nedělo, to všechno si povíme dneska, takže natankujeme a jedeme směr východ. V první řadě bych se chtěl omluvit za případně špatný zvuk nebo obraz. Čeho jsem si všiml, tak jsem si blbě nalepil kameru a možná bude ten obraz trochu posunutý doleva, za což se omlouvám. A zvuk taky, včera jsem si namontoval do helmy nový mikrofon, takže nevím, jestli do toho moc nekřičím, jestli mě vůbec slyšíte. Zkrátka je to dneska takovej test. Vlastně ty, co mě sledují na Instagramu, což bych řekl, že bude většina teďkon, co na tohle video kouká, tak možná si někdo mohl říkat, co se mnou je, proč nejezdím. Měl jsem začít na plochý dráze, chtěl jsem objíždět kraj. Prostě nic nejde vždycky podle plánu a vlastně my vždycky před sezónou jezdíváme na Moravu, do Pánova, do Břeclavi na takový písčitý tratě, kde se snažíme co nejlíp rozjet. No, jezdíme tam vždycky s dědou, děláme si takový motokrosový víkend. My jsme tam jeli od pátku do neděle, s tím, že v pátek jsme jezdili v Břeclavi, to bylo všechno v pohodě a v sobotu jsme právě přejížděli do Pánova. V sobotu jsme teda přijeli do toho Pánova, tam byly nasekaný koleje, drážky jako parádní, těžká dráha, ale na nějaké přiučení nových věcí úplně výborná. Tak jsem si jel prvních 20 minut jen tak na rozehřátí, jízdil jsem na jedničce a potom, že si dám kolo na té dlouhé dakarské dráze. Tak jedu, objedu si jedno kolo, to je tak nějak v pohodě, říkám pohoda, tak si objedu ještě jedno. Tak jenom jsem najel to další kolo, tak tam byla taková táhlá pravá zatáčka, v který byly takový jakoby rolety, který se jako roleta nedali přejet, ale prostě musel člověk se hejbat s tou motorkou a vyvažovat a projet to. No a já, jak jsem byl rozjetý z minulého kola, tak říkám jo, teď mám docela rychlost, teď to pěkně projedu, takže jsem jel asi na 4,5, na 3/4 plynu, takže si myslím, že 60 km za hodinu tam bylo zhruba. Jel jsem, už jsem byl skoro na konci té zatáčky, ale na té předposlední můldě jsem to neudržel kolenama, pustil jsem motorku kolenama, v tu chvíli se mi zavřely řídítka a jak jsem byl v tom dělíku, tak mě to zdomáčklo a ta motorka mě vykopla. Letěl jsem vlastně na pravou část těla, neslo to rameno a pak právě ještě nad kolenem jsem měl nateklou obrovskou bouli a kotník, nemohl jsem asi 3 týdny chodit. Tak co teď, že jo? Tak jsem si zavolal rychle nějak pomoct, někdo mě dovez do depa, děda mi přivez motorku a já se podívám přes telefon a vidím, já vám sem hodím když tak fotku, vidím takováhle boule mi trčí z ramene, říkám super, tak to jsem si asi zlomil klíčku a vylítla mi ven. Tak první, co mě napadlo, tak jsem si prostě volal záchranku. Záchranka pro mě přijela, odvezli mě do Hodonínské nemocnice, kde mi udělali CTčko, ramene, kotníku, všeho, co mě bolelo. A hned mi řekli výsledky, že jsem prakticky jenom pohmožděnej, ruku mi zafixovali a ať si dojedu jenom ve středu, další týden, na kontrolu do nemocnice u svého bydliště a jinak, že jsem dobrý. Tak jsem si říkal paráda, tak to bude jenom tak na 2-3 týdny maximálně a budeme zase jezdit. Jenomže opak byl pravdou. Další týden jsem dorazil do nemocnice,
kde mi udělali rentgen toho pravýho ramene a pan doktor říká, halejte pane Fara, nějak se mi to nezdá, uděláme rentgen radši toho zdravýho ještě, aby jsme viděli, jak to tam je. Tak jsem říkal, no, tak super. Tak jsem šel na rentgen ještě levýho ramene a zkrátka laicky jsem si utrhnul klíční kost od ramene. A jediná léčba na to taky operativně. Tak jsem byl úplně nadšený v tu chvíli. Říkám, no, tak výborný. Byl jsem tam vlastně ve středu v 7 ráno a vzhledem k tomu, že jsem byl nalačno a nepil jsem nic od rána, tak mě hned vzali od v poledne na sál a v 1 nebo ve 2 jsem byl odoperovaný. S tím, že mi do té ruky vložili takovej, zase nevím přesný název, ale takovou železnou destičku. Zase vám se můžu dát fotku, jak to zhruba vypadá, která mi to tam vlastně držela. Takže měsíc já jsem byl úplně mimo, měsíc jsem tu ruku měl přivázanou k tělu, nemohl jsem nic. Pak postupně jsem s tím začal rehabilitovat, rozhejbávat a teprve až vlastně ve čtvrtek 25. května jsem šel prakticky na poslední kontrolu s tím, že jsem dostal už zelenou, že můžu začít jezdit jak motocross, tak plochou dráhu. Takže nevím, jak to půjde, ale doufám, že tak do 14 dnů bych se mohl snad poprvé svíst. A vlastně ještě k tomu železnímu plátku, tak už máme termín druhé operace, kdy vlastně koncem září půjdu na druhou operaci na vyndání, takže jsem rád, že mi to tam nezůstane. Ale bohužel teď celý léto to tam mít budu, no tak myslím si, že to ježdění nebude úplně 100%, ale nějak to dopadne a bude to fajn. A pro ty, kdo se na toto video dívají kvůli téhle krasavici a ne kvůli tomu, proč já nejezdím, tak musím oznámit, že motorka je právě teď na prodej. Takže pokud by někdo měl zájem, v popisku je odkaz na inzerát a pokud tam ten inzerát stále je, motorka pořád platí k prodeji. Pokud tam už není, buď jsem si to rozmyslel, nebo je prodaná. Každopádně, proč ji vůbec chci prodat? Tak je to jednoduchý. Loni jsem si udělal Ačko, takže vlastně rok jezdím na silnici v provozu na něčem silnějším než je Simpson, ale tahle motorka má vlastně 70 kW a já jsem nechtěl nic úplně s 30 kW na začátek, protože říkám, hele, něco už neježděnýho mám. Čau. Tak jsem tak koukal po inzerátech a našel jsem si pěknýho Phasera, 6 Yamaha FZ6. Ta byla shodou okolností tady v Rynárci. Tak jsme tam dojeli, ale nebylo to přesně to, co jsem si představoval. Hlavně byla za poměrně dost peněz. A tak jsem tak jako trochu zklamanej jel domů. Jenomže cestou domů jsem projížděl inzeráty a v Benešově u Prahy zrovna ten den tam dali tohohle Horneta na inzerát. A já jsem říkal, hele, tak na toho se musíme dojet podívat. Byl vlastně v úplně samém stavu jako teď, jenom tam byl originální vejfuk, já jsem si to pak dokoupil laděnej. A říkám, hele, toho musím mít, ten už z fotky vypadá parádně, jedem tam. Tak jsme tam dojeli, motorka má na to nějakých necelých 25 000. Takže slovo dalo slovo, motorku jsem měl doma a začal jsem tak nějak jezdit. Nějaký kolegovia. Čau, borci. Dáme si něco a podíváme se na cíl, ať víme, kam jdem. Dáme helmici a jdem hledat cílos. Los cílos. Na motorkách je nejlepší, že potkáš na pumpě další motorkáře a stra se na místě. Borci, vy máte trochu jinou mašinu, než mám já. Či je tato ten stroj? KTM EXC 450 rok výroby 2022. Je to enduro přestavený na supermoto. Jede to jak
Co o tom mám ještě říct, no každých 8 hodin měním volej, jak tu No jasný, já předpokládám, to je takový to zadňáky a tohle to ne, tak no, se přední guma nemění, no. Tady jsem přední guma Tady s náma kousek, můžu to ukážet. Jo? Můžu, tak fajn. A tady to je vlastně to samý. Akorát je to stará jepka, protože já jsem sociála. To je tvoje. Státem je, to je 2014. A taky pěkná. Je to 4 padé. No, jezdí to po předním, po zadním. Tak jestli mi ukážete, co v tom je, tak Jasně, tak budu tady jedně po dál. jeden pad, tak půjdeš s náma. Jasný, já se pak odpojím. Takže no. Ale, tak díky a jdem. Kluci mi řekli, že mi ukážou trochu z jejich umění, což vlastně super moto a tyhle motardi je pro mě absolutní novinka. No, srandy bylo dost. Borci, tohle, jestli se na to díváte, tak klobouček, protože tohle je fakt divočina. Respekt za to, jak opravdu se s tím dokážete pohrát s tou motorkou, je to fakt paráda. A my zase pokračujeme dál. No, města už bylo pro dnešek dost, takže se trochu posuneme místem a časem někam, kde to bude zajímavější. Tady to vypadá moc fajnově, zatáčky pěkný, akorát ten asfalt. Vlastně na začátku videa jsem zapomněl říct, že jediný problém u téhle motorky je ten tachometr, strašně proměřuje, jo, nevím, neukazuje vůbec správně, takže všechno, co ukáže, je špatně. Hrozně proměřuje. Takže přátelé, teď jsem zjistil takový menší fuck up. Jednak, že jsem natáčel na jinou šířku obrazu, než jsem chtěl, takže teď možná ten obraz bude dost širší. Takže doufám, že se toho nikdo nelekne. A druhá věc je, že sice mám náhradní baterku do GoPro, protože jsem viděl, že jedna stačit nebude. Ale než jsem jel, tak jsem si šrouby na těch ramínkách dotáhnul radši šroubovákem, protože jsem nechtěl, aby se mi ta kamera pohla, což asi nebylo nutné a teď se tam nemůžu dostat. Takže doufám, že najdu někoho, kdo by mi byl ochotný půjčit třeba kousek šroubováku. Prostě no, jsem totální amatér, a tady nějaká paní, tak zkusíme zastavit a poptat se jí. Třeba na nás bude hodná a půjčí nám šroubováček. Tak to vypadá, přátelé, že to třeba klapne. Dámy a páni, super, je to super. Paní nám půjčila šroubovák, takže můžeme točit dál. Děkuji na 100 000krát. Takže to znamená, že máme novou baterii, plný výkon a můžeme kročit dál. Ty bláho, to jsme na nějaký přehradě? Kde to jsme? Tak se podíváme na přehradu. Pánečku. Tak tohle je teda hustý. Takže my jsme se čistou náhodou, kvůli tomu, že jsem ani nevěděl, kam jedem, jsme se ocitli na přehradě. Teď je hezký, že jsme na přehradě. Ale kde ta přehrada je?
Kdo ví? Sešup tu mají pěkný. Aha. Takže se musíme vrátit. Výborně. Nevadí. Aspoň jsme viděli parádní přehradu. Hodně starou očividně. Ale teď už musíme tak nějak trošku dávat pozor, aby jsme nebloudili v kruzích. Na to, že to dneska měl být jenom test, tak potkat partu motardistů na pumpě, ztratit se a dostat se na přehradu, hledat šroubovák, protože jsem si utáhnul až moc šrouby, jsem ho nemohl rukou povolit. Každopádně, tahle motorka, jak už jsem říkal, je právě teď na prodej. Pokud teda v popisku je pořád odkaz na inzerát, pokud ne, je pravděpodobně prodaná, nebo jsem si to rozmyslel. A jestli se vám tahle tvorba líbí, jestli vás to zajímá, co se bude dít dál, protože plány nějaké ještě jsou, tak mi dejte klidně nějakou zpětnou vazbu a já se budu těšit příště. Tak zatím.